Servus a vítejte. Bohužel jsem tu sám. Řešili jsme s Pekosem, jestli tuhle sérii má smysl pokračovat, je to už teda celkem dlouho, ale jako tohleto kolo by se dalo ještě vyhrát, ale myslím si, že tohle by bylo určitě poslední, protože pak to další už by jsme neměli dostatek hvězdiček, takže si myslím, že tuhle tu hru můžeme ukončit. Já teda chci tímhletím poděkovat strašně moc Pekosi. Díky, že jsi se mnou hrál, že jsi se mnou vydržel, že jsi prostě udělal po každý čas. A pokud bys měl ještě zájem, tak do této hry už bych se nepouštěl. Je to právě tím, že těch hvězdiček by bylo potom potřeba víc, než bychom mohli nahrát. Nevím, jestli bychom to zvládli. Respektive ty asi jo, já asi ne. Já jsem ti tam spíš moc nepomáhal, ale to je jedno. Takže to si myslím, že si zaslouží nějaký konec, abych to tak nějak jako ukončil. Říct o té hře něco, počkat, já bych to mohl zkusit, jo, tady to kolo šlo, jo, ale do píči, si to nepamatuju, no nevadí, jo, tady to kolo šlo, ale hej, jak to že? To takhle nebylo, ty vole, ne? Aha, tak možná, že jo, ty vole. Možná, že jo. Mám někde nějaký? Nemám. No, to je jedno. Takže, tady to kolo by možná šlo, ale bude lepší asi to ukončit, protože už je to jenom o trápení, o tom prostě snažit se prostě dál a dál, a myslím si, že to už by fakt nešlo a no jo, to už by fakt nešlo dál, takže bude lepší to ukončit. Já co se týče této hry, tak asi jediný co, tak je do té kooperace, protože abych to hrál sám takhle, to je podle mě blbost. Jo, protože tady musím nějakým způsobem měnit hráče a jako není to prostě ono. Jo, takže si myslím, že je lepší nebo nejlepší do té kooperace a je u toho sranda, takže jako my jsme se bavili, ale jak říkám, tady už to bylo hodně těžký. A jo, už prostě zkrátka si myslím, že bude lepší to ukončit. Tak, ale co jsem chtěl říct, není to, nebo přál bych si, aby to nebyl konec, i když teďkon s poslední dobou jsem toho moc netočil, nehrál to, ale vás tím nechci zatěžovat. Zkrátka, tuhle tu sérii teda ukončím. Já teda doufám, že Pekos bude s tím souhlasit, ale jak říkám, jsme to probírali, jestli jo, ne, tak jako úplně konečný slovo od obou nepadlo, ale myslím si, že to bude zkrátka lepší ukončit a po případě začít nějakou novou sérii, která by mohla být z podobné hry, vzhledem k tomu, že Epic nabídl, na Epicu bylo zdarma Overcooked 2, což je lepší pro tu kooperaci, a navíc je možnost hrát tý až ve čtyřech hráčích. To znamená, že pokud by se chtěl někdo přidat, tak bychom mohli dát čtyři, což by mohlo být hodně fajn a hodně zajímavý, ale to je ještě tak nějak ve hvězdách. Já si myslím, že teď si to nějak hlavně musí sednout, hlavně u mě,
a pak bychom to mohli zase začít rozjíždět. Takže uvidíme, ale tohle teda, nebo tímhletím videem bych tuhle tu sérii asi ukončil. Co jsem řekl k této hře jako fajn, jak říkám, je to hlavně o té kooperaci, jako za mě, já jsem se bavil, já nemám času už, ty vole, no nevadí, já jsem se bavil, takže ještě jednou teda díky Pekosi a pokud by se třeba někdy objevila příležitost, nebo někdy se to tak nějak vyvrbilo, že bychom zahráli dvojku Overcooked a po případě by tam byly další dva kuchaříci, tak by to bylo úplně super, ale pro tentokrát, pro teď už asi nemá smysl zkoušet nebo pokoušet se dostávat dál. Takže tak. Já doufám, že to je teda pochopitelný a že nikdo nebude smutnej, že tahle ta série končí, už stejně dlouho nebyla, protože jsem idiot. No ale to je vedlejší. Takže díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody třeba nějaký další kooperační zase servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.